singen und mich aufs Pfeifen zu verstehen. Drum kann ich froh und lustig sein, Jsem velice rád, že můžu mistra Martina Hemmerle Bortolottiho přivítat zde, tady v těchto krásně zrekonstruovaných prostorách Valtické jízdárny, která vlastně s barokním divadlem tvoří Národní centrum divadla a tance. Letos již po 12. a myslím si, že mistr Bortolotti vždy zahajuje valtickou kulturní sezónu. S árií z kouzelné flétny od Wolfganga Amadea Mozarta vstoupil operní umělec Martino Hemmerle Bortolotti do sálu Valtické zámecké jízdárny. Po tomto úvodu všichni v sále věděli, že půjde o neobvyklý umělecký zážitek. Jo, dobrý den, krásné odpoledne. Chtěl bych říct, že naprosto pocházím z Innsbrucku. Organizujeme tady ten valtický koncert už po 12. Letos zase v jízdárně, jako ve vlonském roce. Můj hlas je bariton, dramatický bariton, tím pádem se to moc hodí na jízdárnu bez mikrofonu, s velkým orchestrem a s velkým sborem. A jak začala vaše profesionální kariéra? Já jsem přistěhoval z Innsbrucku, z rodné Innsbrucku, do Brna v roce 1995, takže už jsem tady 22 let. Jsem začínal studovat tady v Brně u pana Vladimíra Chmela, velice uznaný český baritonista. A potom moje dráha byla ještě ve Florenci u pana Paolo Di Napoliho. A teď vlastně profesionálně zpívám už 15-16 let, jo. Ale takový velký koncert ve jízdárně jsme nikdy neměli. To je vlastně premiéra, nejenom pro mě, ale i premiéra pro jízdárnu, protože máme velký sbor a velký orchestr. Pan Martino je fascinován zapomenutou hudbou. Jsou to poklady, které touží publiku přiblížit a znovu spopularizovat. Takovým pokladem valtického koncertu a premiérou u nás na Moravě byla část z opery Templáři na Moravě od Karla Šebora. Já jsem nejenom zpěvák, ale jsem taky učitel němčiny, já jsem taky překladatel a pádatel, mám rád archivy not, hudební archivy. Já jsem byl na Templestein tady na Moravě na výlet a jsem naprosto začínal zajímat o Templáři na Moravě a jsem naprosto našel, že existuje nějaká opera, která se jmenuje Templáři na Moravě a je to zapomenutá opera. No a já jsem hledal vlastně noty po celém republice, konec konců jsem byl i v Pražském muzeum hudby, Národním muzeum hudby a ještě v Klementína v Praze a konec konců bylo tady na Moravském zemském muzeum a našel jsem originální autograf, takže originální rukopis partitury opery. Jsem velice rád, že dneska můžeme představit aspoň 10 minut hudby a to je vlastně finále prvního jednání z opery Templáři na Moravě.
Celým koncertem doprovázel umělce jihlavský smíšený pěvecký sbor Melodie a symfonický orchestr ZUŠ Jihlava. Symfonický orchestr je ze základní umělecké školy v Jihlavě. Jeho dirigentem je Jan Nosek, který tady dneska není a budu ho dirigovat já, i když nejsem jejich dirigentem přímo, ale sbormistrem jihlavského smíšeného pěveckého sboru. Jinak je to symfonický orchestr složený ze žáků základní umělecké školy, převážně hlavně smyčcového oddělení. V jeho řadách je mnoho pedagogů. S Martinem Hammerle spolupracujeme, řekl bych tak, 5 let. Toto už může být náš 16. 17. koncert společný a je to velice krásná inspirativní spolupráce s umělcem jeho rozměru a kvalit. Slyšela jsem, že jste se zapojili i do ZUŠ Open 2017. Co bylo náplní vlastně toho představení? Tak vystoupili jsme v Jihlavě na Masarykově náměstí a právě jak symfonický orchestr, tak i hlavská melodie, tak právě pan Martino Hammerle zaspívali a zahráli několik kousků, které právě dneska odpoledne uslyší Valtice.